je nedáme, tak hrajeme 2 minuty 4-3 a prakticky jednou jsme to měli do prázdné brány a jinak jsme je pořádně neohrozili, což je škoda. Ty šance, jaký jsou teda teď? Teď jsou pořád stejný, my chceme vyhrát 3 zápasy, takže teď musíme vyhrát ty zbylý 2. V čem oni jsou lepší třeba než v sezóně, protože tam jste 3krát porazili, teď už jste s nimi 2krát prohráli. Tak i když to nerad říkám, a říkám to otevřeně, tak futsalista je to vynikající, Roman Mareš jako člověk se k tomu vyjadřovat nebudu, protože to, co tady na nás a předvádí, tak to je ostuda, ale futsalista to je vynikající a myslím si, že to hrozně zvednu. Takže on je zvednu, ne? On je ten. Myslím si, že jo. A čím to je, že to je vlastně vyhecovaný takhle? Tak je to finále. 3krát v sezóně jsme porazili jak vlastně před tou finálovou sérií, pak po 4., takže oni nám to chtějí oplatit, chtějí titul, my ho chceme taky a bohužel prohráváme 2-1. A to je Roman Mareš takhle nepříjemný, nebo vlastně, nebo co tak, tam? nevím, no, myslím si, že prostě, já už jsem to říkal před sezónou, že když se uzdraví a vlastně naskočí do toho playoff, takže že prostě pořád je to pan futsalista a dokáže to zvednout a vidíte, 2-1 vedou. A čím teda zlobí na hřišti, nebo? Tak on je pohyblivý, je důrazný, prostě nedá nikomu nic zadarmo, tak to víme, takový byl vždycky a bohužel rozhodčí mají trošku na něj jiný metr, on bude zase říkat, že brečím, ale není to tak. Dneska měl zase dostat 2 žluté karty a to jako doma, ale prostě je nepříjemný, je to výborný. Takže vám vadí, jako, že přehrává, jo? Nebo? No, tak prostě jde do všeho tvrdě a to, ale bohužel na nikoho se fauly pískají, na nikoho ne, ale já to nechci vyznít tak, aby to vyznělo, že brečíme a to ne, to Roman zase bude říkat, ale my nebrečíme a nebojíme se. A jaký jsou teda šance ještě to otočit, protože... Tak šance jsou vždycky, porazili jsme je tam vlastně 2krát, takže můžeme je porazit teď znova a chceme to vrátit sem před naše diváky a uděláme pro to maximum. Jak je to finále pro vás? Posledně jste tady při té přestřelce ani minutu a najednou teďka spocenej tady zastupujete. Tak pro mě to je zvláštní. Bohužel nedostávám prostor, je to na trenérovi, trenér věří svým hráčům a bohužel dostal jsem se až teď vlastně, mohl jsem dát góla, je to škoda, chtěl jsem klukům pomoct a já doufám, že se nám dostanu víc, protože v sezóně jsem hrál de facto skoro každý zápas, druhý nejlepší střelec a stejně sedím, takže doufám, že mi to pomůže. Teďka to bylo úplně poprvé finále. Úplně poprvé. Kolikátý jste naskočil? Asi 5 minut do konce, nebo 4 minuty do konce vlastně na tu powerplay a jinak jsem vlastně nehrál nic. Což je taky zvláštní, jakože vlastně nejdůležitější chvíle. Je no, tak nevím, trenér mi asi věřil tady na to, tak mi tam dal a škoda no. Jsem se mu odděčil, bohužel to mi to chytil. A právě jejich golman mi přijde teda, že je opravdu hodně dobrý. Chytal výborně, dneska zase tam chytil 3 góly a vlastně jednou mu pomohl Alvaríko, když šel vlastně do prázdní 4-3 a bohužel musíme tomu jít naproti, oddechnout si, něco potrénovat a jít na to v neděli znova. Tak no, díky.